Krásný den, já vás zdravím u nového vlogmasu. Dnešní noc teda stála za prd. Já jsem sama nemohla usnout, měla jsem plnou hlavu myšlenek, které nešly vypnout. A Nelinka se taky strašně často budila, takže jsem se ráno probudila s pocitem, že jsem skoro jako vůbec nespala, takže nic moc. Nelče se dere, totiž poslední stolička, už tam hodně prosvítá pod dásnem. A taky má být ve čtvrtek úplněk. A jako od té doby, co se Nelča narodila, tak mám pocit, že jsem na takovéhle věci trošku citlivější. A že to vždycky jako poznám, protože včera zrovna jsem měla takovou jako náladu a Rendě se dělá srandu, že bude úplně, tak jsem koukala a on vážně bude, kolikrát to třeba zjistíme i jako zpětně, jsem si říkala, teď jsem se prostě cítila hrozně a pak zjistíme, že on byl úplně. Tady nevím. A vím, že spousta z vás taky píše, že děti jsou takový jako bláznivější a hůř spí a tak, takže ono asi ten měsíc přeci jen má nějakou sílu, když dokáže hýbat s mořem, tak asi dokáže hýbat i s náma, když jsme stolika procent tvořeny s vodou, ale to tady teďka nebudu jako filozofovat, dochystat snídaní, uděláme si dneska zase s Nelčou kaši. Tak kaši už mám uvařenou a dnes je jiná asi jenom v tom, že jsem si tam dala tu marakuju. A jinak to bude určitě moc dobrý. Maminka. Maminka uvařila kaši? Tatínky. A je to dobrý? Ne, já. Nela to vařila, aha. Jaký číslo dneska, Neli? Desítku. Desítku, ano. A mamka je ráda, protože ta desítka, děkuji, ta desítka furt padala, viď? Protože by je taková těžká, dovi, co v ní je? Rozbalíš si to? Ne. Co to je? Víš, co to je? Co to je? Jsou puclíky, víš? Nelču teďka poslední dny hodně baví puclíky. Puclíky. Takže to přišlo úplně vhod, viď? Tenhle ten dáreček. No super. A možná to tam bude muset se nabrat trošku silou, ale tak nevadí, to budeme moc skládat, když tak i mimo ten čtvereček, viď? Venku svítí sluníčko a je poměrně pěkně, takže jsme vyrazili ven, aby se to třeba do odpoledne neskazilo. Chtěla bych do papírnictví, do zdraví výživy a chtěla bych se kouknout i na náměstí na stromeček, ale uvidíme, co Nelča utěpe. Dorazili jsme už domů, docela teda vymrzlí, protože teďka ke konci začal foukat takový ten mrazivý vítr, takže je dobře, že jsme šli co nejdřív. Máme hezky ozdobený stromeček na náměstí, plus tam je v podloubí tolik jakoby různých malých stromečků, co zdobili děti ze škol základních a myslím, že tam byly nějaký i mateřský a umělecká a tak dále. A některé ozdobičky teda byly fakt krásný, že jsem si to právě natočila, abych i nějakou inspiraci měla, ty hvězdy z toho papíru, ty se mě dost líbily, ale nevím teda, jak se to dělá, to bych musela někde vygooglit. No a protože už je skoro jedna, tak není čas na hrdinství a já udělám úplně nejrychlejší oběd, asi co tak jako děláme. A to budou tyhle ty těstoviny, omáčka rajčatová hotová a fazole. V papírnictví jsme byli hlavně pro ty čtvrtky, protože jsem koupila Nelče ty prstové barvičky anebo i vodovky. A tak jsem si říkala, že by mohla vytvořit nějaký dárek babičkám a přece na tomhle papíru jí to bude líp než na nějakém oběť, protože jsem za nějaký lepidlo a takovýhle drobný hvězdičky tam měly. Říkala, že by to tím šlo třeba trošičku ozdobit, anebo se to ještě na něco bude hodit. Dárky, které nepůjdou zabalit jinak, tak tady mají trošku izolepy. Ve zdraví výživě jsme vzali nějaký tofu tempeh
a doplnili jsme zásobu Alsanů na cukrový, víc už jich snad potřebovat nebudu. A vzali jsme jeden cíl, protože jak budu mít nalče oslavu, tak udělám pizza šneky, to je takový hrozně vděčný. No jo, pak ještě tady ty grisiny, to jsme si říkali, že kdyby prostě jenom tak jako něco namlacání, protože chipsy nebo tak nemáme v plánu kupovat. A pak jsme se stavili ještě u Vietnamců, tam mají za dobrou cenu tyhle ty nudle rýžový a zkusili jsme vzít tuto nějakou jejich sojovou omáčku, zaostříme to, protože Renjoj třeba Tamari vůbec nechutná, tak jsem zvědavá, jestli tohleto bude mít nějakou lepší chuť. To složení bylo úplně jako v pohodě, měli tam ještě jednu, zase to tady ťuknu, měli tam jednu, která měla to složení, ne, asi už je to moc, která měla to složení takový nic moc, ale tady vlastně jako ní žádná hrůza není. Tak, veledílo hotový, na vrchu máme ještě trošku nastrouhanýho uzenýho tofu a můžeme jít jíst. Fotím, jasně. Já se jdu pustit do toho zmlínku, jak jsem říkala, Nalča už tady s tím točím. Jsme to doma vždycky dělali na tenhle ten, tak doufám, že to bude hezky. Abyste viděli, že vždycky není všechno dokonalý, tak jsem to asi přepískla, toho tuku jsem tam dala až moc, že se to takhle úplně rozjelo. Takže jsem to vyndala, přidala víc mouky, dám to zase odležet do ledničky a uvidíme, jestli se ještě dneska anebo zítra do toho vrhnu. Ale mám ještě v lednice další dvě těsta, takže mám co dělat. Už si pár dní říkám, že namočím švestky do rumu. Jestli mě sledujete dál, tak už to znáte, protože to děláme každoročně. Vlastně švestky namočíme do rumu, třeba na týden, nebo můžete na díl. A potom, jak v nich je díra po té pecce, tak do ní vložíme mandly a obalíme v čokoládě. Takže tady už mám švestky, ale tu jsem koupila tyhle ty půlkilový v bile a jsou moc dobrý chuťově i jsou jako měkoučký a rum mám prostě klasický. Tak jdu na perničky, doufám, že ty se povedou, to už je takový osvědčený recept, vybrala jsem tyhle ty čtyři vykrajovátka, takový jednoduchý a jdu na to. Čekám teďka na poslední plech, který se upeče a potom se už pustím do večeře a ještě chci dneska upít z korpus Nalče na dortík, abych to zítra měla takový víc v klidu. Na to bílý nebo na to světlý těsto se teda nedostalo a sama jsem zvědavá, jestli to bude fungovat, ale už to teďka fakt nestíhám. Vlastně ty perníčky dopadly úplně skvěle, teďka je teda potírám vždycky nějakým syropem a zůstanou potom krásně lesklý, no se to do toho tak nějak jakoby vsákne. A vlastně ty perničky i ořechy jsem pekla z té ramy, co mají teďka novou napečení a myslím si, že to dopadlo jako úplně stejně jako s tím Alsanem, takže je to fajn. Viděla jsem ji teda jenom v Albertu, v Bile a v Tesku jsem ji hledala, tam jsem ji nenašla, takže nevím, jestli je to jenom takhle pro jeden řetězec nebo jestli je i někde jinde. Ale to jenom říkám, protože se mě často ptáte, kde se ženete Alsan, ten je opravdu jako snad ve všech zdravých výživách i v takových menších zapadlejch nebo ve většině. Ale tato rama, tak ty Alberty jsou přece jen ještě víc všude. Pro dnešek takhle. Ještě se nějaký den chci pohrát trošku s tou polevou a zkusit to pokořit, protože se mi zatím ta světla nedařila vůbec pěkná, ale i čokoládou to jde docela hezky ozdobit. Ořechy, totiž se pak ještě dělá krém, takže to možná nechám taky až na příští týden, nebo uvidím, jak budu stíhat. A protože mi to s těma ořechama přišlo nekonečně, tak jsem vykrájela pár ještě takových měsíčků z toho těsta, s tím, že na to pak udělám pařížský krém a budou z toho pařížský rohlíčky, takže
takhle pro dnešek končím s cukrovým. Ještě než jsem začala pít cukrový, tak jsem si upekla dýni, protože už byla potřeba sdělat, je to klasický Hokkaido a chci udělat polívku, mám ji s Naučou rádi a budeme mít třeba i na zítra. Takže do základu dám cibuli, dám tam i trochu mrkve, mám dneska i bata, ten tam je asi lepší trošku než brambor, takže ho tam dám taky a zjemním to pak jako sedem mlíkem, takže to jdu všechno nakrájet, dát vařit a během toho aspoň uklidím tady ten zbytek kuchyně, který nevidíte a je pěkně zabordelený. Korpus jsem upekla, tady už máme dýňovku, mám na ní dýňový olej, konopný semínka a tempeh. No a už se pamatuju, kdy jsem dělala ten svůj chleba, ale furt je ve skvělý kondici. To je velká výhoda právě kváskovýho chleba, že vydrží týden a je prostě furt stejně dobrý, takže už se na to těším. Načo už běžela jíst, protože to nemohla vydržet. Tak jsem zvědavá, co nás tam čeká dneska. Každý má svoji cestu. Tečka. Proto je jakékoliv srovnávání se s někým předem vyhozený čas. Já vím, že tohle je jednoduchý si říkat, ale je těžký v tomhle světě to tak úplně všechno brát, ale tak máme aspoň na čem pracovat. Nalča už spí, proto tady mám jenom takovou malou lampičku a trošku šeptám, protože si nechávám po otevřený dveře, kdyby se probudila nebo kdyby něco potřebovala. Ale většinou, co usne, tak jako je pár hodin klídek a spí docela pěkně. Já mám ty dneska spoustu práce, už se mě i matá jazyk. Kromě setření tohohle vlogu ještě i nějaký další věci potřebuji dodělat, takže se jdu do toho pustit. Jsem ráda, že jste koukali na tenhle vlog. Budu se na vás těšit zítra. Mějte se krásně a ahoj. We wish you